řeknu. Promiň, já jsem měl rozhovor předtím s Milanem Markovičem, takže teďka jsme to ukončili a jdu hnedka na tebe. Zuzko, ještě se tam dopiš, prosím tě, příjmení do toho. Jinak, jestli už nás vidí, tak vás zdravím. Kde se to prosím dělá? Zuzana Majerová. Protože já tady na tom... ty jsi to udělal za mě, bezva. Jo, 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 máš to tam, já jsem to zabral. Hele, takže zatím můžeš říct, jak se máš, jak si žiješ, co děláš, já se jenom převíknu, protože tady je hrozný vedro, je to tady, mám to propocený. A zatím můžeš povídat. Já jsem hnedka tady, jo? jo, tak já zdravím všechny posluchače Zákonu bohatství. A je to strašně zvláštní mluvit s někým přes půl světa. Já myslím, že co je v poslední době pro tuto dobu symptomatické, aspoň já to vnímám víc než 2-3 roky zpátky, je ta ostrakizace lidí za jejich názory a za jejich pohledy. Teď konkrétně mluvím o tom, co se děje kolem docenta Ševčíka, ale není to jenom docent Ševčík, jsou to učitelé, jsou to lékaři, jsou to mnohdy i lidé z armády, kteří za svůj názor jsou vyhozeni způsobem, že se takzvaně ruší jejich pracovní místa, to se vždycky nějak odůvodní. Co se týká docenta Ševčíka, musím říct, že je smutné, že v dnešní době je člověk de facto dehonestován, urážen a diskvalifikován za to, že chtěl pomoci. Můj táta i dědeček by to, co on u muzea dělal, nazvali pomoci bližnímu a gentlemanství. To je přeci a dnes se to všechno hodnotí úplně jinak, protože byl na špatném místě ve špatný čas, anebo byl na správném místě ve správný čas, kdo to rozsoudí. Takže to je, jako co mi teďka posledních 14 dní hodně, krom těch věcí, které se samozřejmě dějí každodenně, teď je demonstrace před úřadem vlády, nejen teda poslanců ANO, ale mluvila jsem před chvíli s Radimem Fialou a s Tomiem, ten už jede do Ostravy, protože já tam taky jedu za nima do Ostravy na tu akci, ale Radim Fiala jde před ten úřad vlády, tak jsem ráda, že ta parlamentní opozice aspoň v něčem začíná nějakým způsobem spolupracovat, k čemuž jsem je opakovaně vyzývala a nepřestanu s tím. Takže tak. A já vidím, že už jsi úplně čistý, usmělavý. Ale čistě nic necítím. No, to jsem rád, děkuju. Hele, prosím tě, dej si to trošku víc na střed, abys byla ve středu, Zuzi, jak, tu kameru. Jak to prosím? Víc... Nebo jsi trochu šoupný doleva, zkus doleva. Tak? Jo, super, asi lepší. A trošičku si nakloň tu kameru, jestli můžeš, aby tě viděli, lidi víc viděli. Ahoj lidi, my vás zdravíme. Jo, teď to je boží. No a ještě klidně víc, jestli můžeš. Dobrý, tak. Boží. Já tady s tím, víš, já ten svůj pitomej telefon, protože počítač mám v Praze, tak já ten svůj pitomej telefon tady dávám na knihy. Dobrý, jo. To stojí to je super. Francouzsko-českém slovníku a Seifertovi. Dobrý, už to je super, hele, už to je lepší. Já ti tady jenom ve stručnosti, pokud vidíte poprvé mého hosta, znovu jste ho nominovali ve skupině Zákony bohatství, já jsem oslovil, Zuzana přijala pozvání, děkuju moc. Taky děkuju. Že jsi přijala toto pozvání. Ve stručnosti o tobě pro některé, kteří vidí třeba poprvé, když to nemyslím, česká učitelka, tlumočnice, překladatelka a politička v letech 2017 až 2021 poslankyně poslanecké sněmovny, bývalá členka ODS od dubna 2021 předsedkyně Trikolory a také si od dubna 2021 první místo předsedkyní hnutí Trikolora. Souhlasí to, viď? Nebo něco bys doplnila? S tou místopředsedkyní, já když jsme to s Václavem v 19. roce zakládali, tak jsem byla právě první místopředsedkyní. A Václav po roce a čtvrt, vlastně v březnu minulý týden, to byly 2 roky, prostě už ho to neměl na to nějakým způsobem pokračovat, protože ono, ta práce je 24/7, je zdrcující, je frustrující, ne každý to nějakým způsobem dokáže ze sebe střepat. Takže vlastně ta první místo předsedkyně jsem byla za doby, kdy on byl předseda. A od toho dubna 21 jsem vlastně předsedkyní. Díky moc za doplnění. Děkuju.
Jinak informace pro vás, diváci, děkujeme za sdílení dál. Děkujeme, sdílejte. Také děkujeme za komentáře. Všichni se tady vítáni, ať už máte jakékoliv názory. Možná bude něco, co se vám nebude líbit, když uslyšíte, je to v pořádku. My vám děkujeme za to, že třeba napíšete svůj názor. Berte se o to právo to říci, my se budeme prát o vaše právo nesouhlasit, na tom je založená dnešní demokracie. Jinak, co bych vám řekl víc, no, děkuju za to, že tady vůbec jste. Odkazy na mého hosta máte dole pod tímto videem. Budu rád, když budete případně sledovat, když se budete dále inspirovat, záleží na vás. Také tam najdete odkazy na moji tvorbu. V aktuální době se často ptáte třeba na to, jak se vidět osobně, takže jsem vám tam dal odkaz na besedu v Praze, takže pokud chcete a cítíte to, jste vítáni, dělám ji v září. Jsou tam různí hosté pozvaní z minulého roku, co jsem dělal rozhovory. No, všechno najdete pod videem. Tak, a to jsem řekl to nejdůležitější. Zuzano, tobě ještě jednou velké díky a pojď nám říci. Já vím, že teďka ten Ševčík jede a tady mám na tebe asi 20 otázek od lidí. Hnedka se do nich pustíme, jo, aby jsme je projeli. Ještě mě řekni, já jsem hodně ve světě, bavím se s lidma prostě ze všech koutů ze světa, jo. Jsem už rok, dva roky na cestách, takže ty názory, sleduju, co se kde děje v Evropě, mám to zprostředkovaně, někdy sleduju média. Ale mě to docela znepokojilo, že se vyhazuje kvůli politickým názorům. A jako opravdu se to děje, nebo je to jenom nějaká chiméra, je to nějaká mediální kampaň? Mně to přijde neskutečný, jestli se to děje, jak to teda probíhá? A jestli máš nějaký takovýhle příběh lidí, kde to opravdu tak je? Ano, mám. Já jsem to na ten úvod říkala. A u Mirka Ševčíka, který nejen, že byl odborným garantem, ale zároveň je to mě i člověk s myšlením blízky, jsme kamarádi, takže já to vnímám daleko víc tady v tomto, v té osobní rovině, protože vím, že víceméně on v té politice nikdy nechtěl být aktivní právě proto, že ho nesmírně baví ta práce, kterou dělá. A když v loňském roce, protože vlastně on byl od počátku Trikolory, byl garantem, ekonomickým garantem a vždycky, co se týká ekonomiky a národohospodářství, tak jsem se s ním o těchto věcech radila. Vlastně byl i tvůrcem tenkrát v těch počátcích některých bodů programu. A když v loňském roce kandidoval na děkana, tak jelikož, což už tohle není úplně v pořádku, protože se to neslučuje s žádným kodexem, už v loni byl požádán vlastně rektorem, aby se vzdal té funkce, byť nebyl členem Trikolory, aby se vzdal, pokud kandiduje na děkana, té funkce toho odborného garanta. Takže jsme se s Mirkem naprosto normálně lidsky domluvili, že ukončil, máme ještě Vlastu Tlustýho a další lidi na ekonomiku, ale samozřejmě ten Mirek má k Trikoloře blízko, ale není stranicky nikterak zainvolvován. A uposlechl toho rektora, my jsme to v tom červnu, nebo kdy v loňském roce ukončili, od té doby taky už, když dávám jeho názory nebo pohledy, které samozřejmě jsou blízké, tak tam píšu, že je to ekonom, děkan Národohospodářské fakulty a tak dále, ale už napíšu odborný expert od toho loňského roku, protože jsme se tak domluvili a to tak platí. Ale to, co se teďka děje a ten tlak, který je vyvíjen, já pouze, protože samozřejmě nechci, aby mu ještě cokoliv teďka v tom procesu ublížilo, ale je to takové, vypadá to tak, já se omlouvám, že se lehce zakoktávám, což mi není blízký, ale mě to hrozně trápí a nějak neumím najít fakt jako úplně správná slova. Včera rektor rozhodl, že příští středu se vlastně sejde, to jsem si přečetla z novin, s Mirkem jsem mluvila později, ale že se příští středu sejde ten akademický senát té fakulty. Ten akademický senát, tam samozřejmě on má podporu, protože oni jeho kvalit si váží a taky ten akademický senát ho jednomyslně do té funkce děkana v loňském roce uvedl. Ale jelikož pan rektor, a to už teďka neříkám nic, co bych říkal Mirek, to říkám za sebe, a jelikož pan rektor samozřejmě má za úkol tuto misi splnit,
tak moc dobře ví, že ten akademický senát pravděpodobně, pokud tam na lidi nebude působen nátlak, že budou, dejme tomu, možná vyhozeni nebo uplaceni, to už teďka jenom spekuluji, ale vím naprosto přesně, jak se tyto věci dějí, tak ten akademický senát ho neodvolá. Takže pan rektor už je nachystaný svolat velký senát. A to jsou praktiky, které jednak za to, že člověk někde byl ve svém volném čase o víkendu, nikterak se to nespojuje s jeho profesí, je to jeho svobodný čas, tak já si teďka říkám, dřív bylo naprosto běžné, že novináři nesměli být politicky aktivní. Teď už novináři jsou placeni politickými stranami. Například novináři z Forum 24 ODS-kou. Dřív bylo, že lidé v armádě a takhle nemohli nějakým způsobem být. Teďka, když pouze sympatizují, tak to musí dělat tajně, protože se bojí, že jejich místo bude vyčleněno. Učitelé, to, co se děje teďka s tou paní učitelkou, to, co se dělo v době covidu. Já mám několik lidí, kteří z Trikolory odešli, ale odešli kvůli tomu, že mají rodiny a musí je z něčeho živit. A tohle tady probíhá už od roku 20. A samozřejmě pak také mám lidi, a já nebudu jmenovat, protože mu nechci ublížit, ale každý se to vtípí, kdy od loňského jara, od toho konfliktu, který se odvíjí na Ukrajině, tak jeden můj člen, který je v armádě, ale už je pouze jako civil, tak mu od jara bylo jasně dáváno na vědomí, že buď skončí v Trikoloře, nebo skončí v armádě. No tak nakonec to udělali tak, že se jeho místo zrušilo k 31.12., protože on řekl, že se nezohne, což si nesmírně cením a právě proto chápu, že někteří odešli právě kvůli tomu, že musí živit rodiny, já to vůbec nějak nekritizuji. To jako každý je zodpovědný sám za sebe a každý není takový blázen jako já, že je schopen dělat cokoliv, aby to všechno bylo nějak správně pro lidi. No. Takže on se nezohl a skončil v armádě. A takových příběhů já mám opakovaně, já pouze nechci používat jména těch lidí bez jejich svolení, protože já sama moc dobře vím, jaké to je, když je člověk sledován, když... Ale položím ti jednu osobní otázku, nemusíš na ní odpovídat samozřejmě, týká se pana Miroslava Ševčíka, který tady není, ale ty jsi s ním určitém kontaktu, jak on to situaci zvládá, jak on to vnímá, protože samozřejmě já jsem s ním dělal rozhovory už předtím, víš, asi několikrát a vím, že ta situace to není jako tam to prostě gradovalo, nebo on sám jenom z rozhovoru říkal, že tam je skupinka studentů, která mu jde po krku už dlouhodobě, že o nich ví, že dělají různé aktivity, rozvíjejí je proti němu a že čekají na jeho chyby, nebo respektive na své příležitosti. Jsem potom viděl tu petici, kterou podepsalo, nevím, jestli 2000 studentů, 2500, teďka bych se možná mýlil, tak se omlouvám, když mě opravíte. Tak se zdá, že ta situace jako vygradovala, dostala se do médií, spojilo se to s tou demonstrací. Jak on to vůbec žívá? Je na to připravený? Protože mně přišlo z těch rozhovorů, že on trochu tušil, že budou prostě tlačit. Jak to ty cítíš jeho osobou v tuto chvíli? Jak jsi s ním komunikaci? No, od podzimních voleb v roku 21, kdy tady ta pěti koalice... vláda národní zkázy má úplně všechno, teď to stvrdili naposled prezidentem, protože mají jinak už úplně všechno, to není jenom Česká televize, nás a opozici obecně neuvidí lidé už ani na CNN Prima News, na Nově velmi zřídka, takže ta situace je obdobná úplně všude. A ten tlak od té doby on pociťoval permanentně. Ta vláda se ba naopak nejvíc vyznačuje tím, jak je totalitní, jak povyhazovala běžné zaměstnance ze sněmovny, jak vyhodila kancléře, aby si tam Pekarová mohla dosadit rodinného příslušníka nebo nějakého kamaráda. Vždyť oni dělají čistky, které tady nedělal nikdy nikdo. To, co se děje, to, jak vznikají odbory na ministerstvech,
které de facto fiktivně zaměstnávají lidi. Ministr školství má 16 poslanců, teda 16 poradců, přitom má ministerstvo plné zaměstnanců. Do toho mu všechno dělají neziskovky. Co ti lidi jako ve skutečnosti vytváří za hodnoty? Ti lidé, kdyby nepracovali, tak těmhle, tak lidem této země je daleko líp, protože na co sáhnou, to zkazí. A co se týká Mirka, tak ano, ten tlak on vnímal, ale on je v těchto věcech hrozně silný, jak já ho vnímám. Já taky jako ustojím velký tlak, ale ty emoce jsou na mě znát. Ale ustojím, ale na něm ani nejsou znát. On se dokáže i usmát a on si dokáže z věcí i dělat srandu, i když vím, že mu do smíchu vůbec není. Ale je pravda, že není v takové pohodě, jak býval. To prostě po hlasu už poznáte, když člověka znáte déle. A vím, že ho to trápí. Vím, že jako vlastně nechápe tu absurditu, kam až to zašlo. Že to vlastně vůbec je možné. Že to vlastně vůbec je možné, to, co se děje. A jako jestli rektorovi na paty šlape vláda, jestli to jsou sponzoři, teď mluvím za sebe. Ne za Mirka. Vláda, nebo jestli to jsou sponzoři, nebo jestli je mu vyhrožováno, že pokud neodejde Ševčík, odejde on. Kdo všechno v tom má prsty? No samozřejmě, že vláda v tom má prsty. To přece víme všichni, to je úplně jako zbytečné tady odkrývat, kdo stojí za tím tlakem na rektora, protože tyto věci se běžně dějí. On o tom moc hezky informuje vysokoškolský učitel. Teď jsem dávala jeho článek Pavel Cimbal, jestli ho sleduješ, tak ten právě byl účasten té demonstrace studentů a popisoval to z toho pohledu nezaujatého, že když na Václaváku je akce a je tam 50-70 tisíc lidí, tak tam není nikdo. Ale když se nějaká stovka studentů vzbouří a teďka potažmo je ještě důležité říct, že to nejsou studenti z jeho fakulty. Jo, že ti, kteří proti němu vystupují, to nejsou studenti z jeho fakulty. Studenti z jeho fakulty, pokud si pamatuju, tak tam byl pouze jeden, který věděl, že tu školu neudělá ani s odřenýma ušima, který loni vypiskoval ve chvíli, kdy kandidoval na toho děkana. Ano, to si pamatuju. Ale co se týká té akce minulý týden, tak já myslím, že studenty konkrétně z jeho fakulty a žák a mládež nebo děcka, pro mě to jsou děcka, teď jsou mladší než moje starší dítě. Kdyby se jich někdo zeptal, jestli chodí na přednášky pana Ševčíka, tak si myslím, že nenapočítáme do 10. A počkej, jak se to tady podle tebe může stát, že studenti jiných fakult, teda takhle vehementně se angažují v jeho odstranění nebo z toho odstoupení. Když si řeknu studenti, tak já jsem studoval taky na Karlově univerzitě, že jo, filozofickou fakultu, evropská studia, mezinárodní studia, lala. Hurá. Hele, ale já konzistorii, takže to počkej, jako... Počkej, já ti to dopovím, jo. A tak jako studoval jsem tam, že potkával jsem se s těma ostatníma, já jsem to teda nedokončil, protože se mě rozjeli moje projekty, takže ve třeťáku jsem to jako zabalil. Bakalářku, co jsem měl vydat nebo dát profesorům, tak jsem radši vydal online, úplně jsem to přepsal a tak se to celé jako změnilo, ale to je jedno, to není důležitý. Jako já ty studenty si pamatuju, já sám jsem byl student, tak prostě myslím, že ta politika se opravdu dostala tak silně a vehementně na tady ty, na tohoto VŠE, je pravda, že jsem byl na jiný univerzitě, jo, ale že to tak prorostlo, nebo jak si to vysvětluješ, tak třeba fakt tam něco já si na tom vůbec je, nebo nemyslím, že to je VŠE. Já si nemyslím vůbec obecně, že to je VŠE. Já si myslím, že to jsou jednak studenti úplně z jiných fakult. A jednak já si myslím, že tak, jak tam byli, jsem říkala, kvůli pár lidem, naprosto veškerá média. A z těch fotek je zřejmé, že je tam víc lidí málem s mikrofonem a s kamerama, než těch účastníků. Nemluvím o tom, že minimálně polovina lidí, kteří tam byli, tak byli na podporu docenta Ševčíka, ale
Já osobně si myslím, že to je to, kam to vzdělávání dospělo už na těch základních školách, o tom zařazování nějakých průřezových témat, která jsou velice vágní, ale samozřejmě plní jeden jistý účel, o té neustálé prezenci politických neziskovek, ať už je to Člověk v tísni nebo kdokoliv jiný, na základních, středních, vysokých školách tam nemají absolutně co dělat, škola má vzdělávat. To je vlastně, to bylo vlastně Tomáši pro mě v tom roce 2017, protože já jsem politicky aktivní, nebo o politiku se zajímala, my to máme v rodině historicky, ale od mládí. Ale já jsem v tom, já jsem měla od roku 2000 jazykovou školu soukromou, ale od roku 2013 jsem učila na základní škole na druhém stupni angličtinu. A v tom roce 2017, kdy jsem kandidovala ze třetího místa, tak můj hlavní důvod pro proč jsem chtěla se dostat, bylo školství. Protože mě v té škole bavila ta hodina s těma dětma. Ale ve chvíli, kdy tak jak jsou učitelé, kteří teda mají rádi, když zazvoní konec, tak já jsem milovala právě ten začátek až konec hodiny, ale nic mezi tím. Protože to se tak strašně za ty 4 roky, co jsem tam byla, ty individuality, možný podpůrný programy, s odpuštěním keci, jak máme učit, jestli frontální je dobře, jestli to je dobře, jak tam máme začleňovat aktivity, jak je máme ty děti bavit, jak je máme selektovat, jak musí mít každý nálepku, jestli je dis, a to disy jsou úplný minimum. Ta inkluze jako taková, to opravdu likviduje to školství už od těch zárodků. Vždyť si vím, že v mateřských školkách mají děti a já se tady nechci pouštět do toho konfliktu, ale co je normálního na tom, že v mateřských školkách děti dostanou za úkol druhý den přijít ve žluto-modré? Z jakého důvodu? V mateřské školce? Proč? Takže tady tohle prorůstání do toho školství, já tvrdím, že to se de facto, a já jsem to říkala opakovaně, školství nikdy tím, že jsme měli školství na velice dobré úrovni, tak po té revoluci, tím, že tam ten základ solidní byl a ty osnovy plnily svou funkci a byli jsme v té vzdělanosti mezi opravdu na špičce, obzvlášť i v té speciální pedagogice, protože v tom jsme opravdu byli jako na celosvětové špičce, tak se to nechalo jet tou setrvačností toho, že je to dobrý. A vlastně místo toho, aby jsme si vzali příklad jako mnoho národů, třeba ve Vietnamu, tam Konfucius, to je nejvyšší bůh a vzdělanost je pro rodiče naprosto všechno, co dělají pro své dítě, tak tady ministerstvo školství bylo vždycky zbytkové. To nikdo nechtěl, protože to není silový rezort. Že? Takže ministrů školství, vlastně po ministrech zdravotnictví, bylo nejvíc. A podle toho to tak taky vypadá. Zpravidla to byli vždycky ti vysokoškolští, kteří jediný, co řešili, byly dotace a akademická půda. Ale školství má základ na základním vzdělání. A dokud ministři školství budou lidé, který zajímá jenom akademická půda, ale nebudou dbát na to vzdělávání úplně od spoda, tak se z toho nevyhrabeme. Obzvlášť s tou plošnou inkluzí. No a vstupem do EU rokem 2004 se to vlastně úplně celý rozjelo a jede to z kopce. Ale já si Tomáše nemyslím, že je to jenom aktivita nebo taková jako vnitřní touha těch studentů být na té akci. Já si myslím, že to všechno bylo velice dobře mediálně a různými neziskovkami zorganizované. Vždyť tam byly děcka, které ani nevěděli, proč tam jsou. Tam byly děcka, které drželi transparent, by jenom jdeme na oběd. Vždyť. Jeden z těch argumentů je, že pan Ševčík poškozuje pověst fakulty. A jak? Tím, že je odborník, tím, že ta fakulta národohospodářská je jedna z nejlepších fakult v téhle zemi. To jako čím poškozuje pověst školy? Přece každý člověk má svou profesi a pak má svoje soukromí. Pokud teda nežijeme v tom orwellovském světě, jakože už žijeme. Já když jsem učila na základní škole, tak já bych si nikdy nedovolila s dětma řešit
svůj pohled na svět. Proč bych to dělala? Já jsem tam byla, abych něco naučila, a ne abych jim říkala, co si mají myslet. A Mirek je v tomto velice svědomitý. Já absolutně, absolutně odmítám, že by snad na přednáškách o národohospodářství a ekonomice rozvíjel svoje osobní aktivity, ba naopak. Já myslím, že to skončí. Jak si myslím, že to skončí? No to je, proč jsem z toho tak na nerži. No já budu do poslední chvíle doufat, že se připojí, a já moc dobře vím, jak on nechce, aby to bylo, a opakovaně jsme o tom mluvili a já ho podporuji za sebe, ale on nechce žádnou politickou podporu, protože by mu to ba naopak daleko víc ještě uškodilo, ale na to má, na to, co se děje, má stejný pohled nejenom vedení SPD, a já o tom dneska budu mluvit i v Ostravě, nejenom vedení ANO. Já jsem si četla před pár dny rozhovor s člověkem, se kterým snad jsem se v době, kdy byl předseda strany, panem Peroubkem, nezhodla vůbec na ničem, a v době jeho vládnutí jsem si myslela, že nic horšího nemůže přijít, jak bláhová jsem byla. Tak jsem si četla rozhovor s ním a ten úplně pregnantně popisoval, jakože jestli tohle to už zasahuje do této sféry, jestli takhle budeme likvidovat opravdu inteligenci tohoto národa. Takže tady vůbec nemůžeme mluvit o tom, že jsme 30 let zpátky, jsme v 50. letech tady. A to, že ti lidé to nevnímají, protože, a teďka se vší pokorou, já to nemyslím ve zlém, ale protože jejich životní náplň je jít do práce a být doma, nijak se nejsou třeba nějakým způsobem občansky aktivní, takže to nevnímají, nepociťují, já to chápu. Ale víš, jak to je? To, že je člověk zdravý, ocení, až když je nemocný. A stejně tak to, že je člověk svobodný, si začne uvědomovat, když o tu svobodu přichází. A to, že oni nepřichází, neznamená, že nejsou na seznam. Protože jednou se to týká souseda, po druhé se to bude týkat mě. A já jsem vždycky byla lepší v tom hájit práva druhých než svoje. Takže já pro to udělám maximum. Říká Zuzana Majerová, díky moc, Zuzi, za tvůj čas a za tvoje nastavení. Já bych tímto ukončil první část našeho rozhovoru a přišel bych v té druhé části k otázkám na tebe, takže vy se můžete těšit, milí diváci, na pokračování. Toto jsme teda věnovali tématům, které se nám tady otevřely, a moc rád to s vámi sdílím, abyste případně napsali svůj názor, abyste nám dali vědět, jak to vnímáte vy celou situaci, a případně sdíleli dál s tím, že můžete tady diskutovat, taky nemusíte souhlasit. Děkujeme za vaše názory, tady to je otevřená platforma. A já přeju tobě, Zuzi, vše dobré a děkujeme divákům. Odkazy na Zuzku najdete dole pod tímto videem, najdete tam také odkazy případně na chystané věci ode mě a těšíme se v dalším rozhovoru. Takže Zuzko, druhý díl ještě dáváme společně. Taky se těším.